Víte, když ta nemoc přišla, nikdo z nás nevěděl, co od toho může čekat. Mysleli jsme, že to přejde časem, že to bude rychlý. Že se na to objeví nějaký lék. A to, co bylo tenkrát, bylo vlastně ještě docela v pohodě. Obchody byly otevřené, když tam bylo určité omezení. Potravin bylo dost. Nemocniční péče fungovala. Léků bylo dost a podpora ze světa byla poměrně velká. Nikdo nepočítal s tím, jak to bude o 5 let později. Byly smutné chvíle, byly i veselý. Ale to, co přišlo později, v roce 2025, nás vlastně zasáhlo a bylo to asi tak, že obchody už prakticky nefungovaly, nikdo nic nevyráběl. Elektřinu měli jenom průmyslové podniky nebo obchodní řetězce, když výjimečně dostali zboží. Proto většina lidí začala hledat útočiště v okolí, po lesích a zkoušela se živit, jak to jde. Tohle video vám ukáže, jak to bylo v době, byl to rok 2022, kdy to ještě šlo. Bylo to docela přijatelné. Takže se dívejte. Pozice, od které krásně vidíme na silnici, když je nějaký pohyb. Tady jsme si vyrobili kamenný val. A tady, když se podíváte, tak tady spíme. Vevnitř vám to ukázat nebudem, protože nechceme, aby se tohle naše místo prozradilo. Pořád se tady pohybuje dost nemocných lidí, ale vlastně jsme v takovém malinkém údolíčku v krásném prostředí. Víc ukázat nemůžu, protože byste nás hrozně lehko našli. Takže konzervu jsme sehnali, teď se podíváme po nějakým přilepšením. Bydlí tady takový tvorové noční v jeskyních. Možná se nám podaří ho do těch fazolí přidat, protože pak je to mnohem chutnější. Problém je, že oni většinou žijí v noci, tak hlavně potichu, hlavně potichu. Tady nic nebude, půjdeme zpátky. Počkej, ten svah? Tam se něco hýbe, tam. Tak to je perfektní. Jako na první pokus není to moc velký kus, ale na to jídlo to bude bohatě stačit. Pod maso se hodí cibule a jako, jestli vám ve škole říkali, že cibule roste na polích a vozí se sem z Holandska nebo tady na českých polích, tak to není pravda, protože když se pořádně budete dívat v lese, ono je těžké ji najít, protože je hnědá, že jo. Ale bez cibule fazola to je bída. Tady ta jeskyně je luxusní. Tady se vlastně schováváme, když je nějaký větší pohyb lidí. Tady se mrkneme teďka pěkně, tak. Víte co, ta cibule není tam nutná, když nějakou nenandeme, tak se nic nestane, ale ona bývá jenom tak nenápadně vidět. Jde tady? Tak. Vidíte, cibule kuchyňská žlutá?
Klasická, ne na poli. Cibule zásadně v lese, to si pamatujte, jo? No to je pěkná. To je pěkná, výborně. Je problém ještě získat olej. To jako mladší z nás musí hledat. Uvidíte, taky budete překvapení, protože jste si dřív kupovali drahý olej, ale já vám ukážu, z čeho lze získat olej, jo? Jestli ho teda najde. Většinou to bývá přímo pod tím kmenem a tady už dole to máme vyzbíraný. Máš? Výborně, výborně. Jak jste slyšeli šišku, jo? Myslíte, že v šišce není olej. Nezapomeňte, že semínka v šišce jsou plný malých, vlastně pokud ta šiška není stará, není vyschlá. A když ji řádně vymačkáte, tak z těch semínek dostaneme určitý množství oleju, který nám bude na jedno vaření určitě stačit. Je problém v tom, že spíš ty šišky už jsou tady vyzbíraný. Nestraťu, že jsou vyzbíraný, ale to zase není taková hruza, protože zastavíme na nějakým nepřístupném místě a šišku dostaneme. Ukaž, jak vypadá. No, není moc velká. Takže nakonec se nám podařilo najít ještě jednu lepší šišku, takovou čerstvější. Vidíte to? Tady vlastně z těch semínek vlastně se řine. Moc ne, musíme tu pořádně zmáčknout ten olej. Ale že jsme kupovali drahý oleje v supermarketech, tak tady si pořídíme olej úplně v pohodě. Teď vám ukážu, jak ho vlastně vymačkáme si do toho ešusu. Vlastně tu šišku musíte vzít a úplně, vidíte, úplně co nejvíc zmáčknout. No, to je hrozná dřina. Zvlášť, když ta šiška je taková čerstvá. Ano, vidíte, teď to z té šišky úplně vůbec nepotřebujete kupovat drahý olej. Pokud přijde pandemie, tak si pamatujte, že stačí pár šišek a doma smažíte, pečete. Z jedné šišky podívejte se, co je olej. Sehnali jsme vlastně skoro všechny suroviny. Jo? Máme tady toho hada lesního, máme tady fazole, cibuli jsme našli, co víc potřebujeme. Víte, co je největší problém, že jsme zapomněli vzít oheň, což je tady obrovský problém, protože tady máme ohniště. Teď jsme díky vlastně tomu, jak jsme jezdili po tom městě, zapomněli sehnat sirky. Takže budeme se muset nějak poradit a někde počkat, jestli tady někdo nepůjde, nebo tady je velký provoz, tady chodí různý gangy lidí, kteří tady schovávají po lesích, takže určitě někoho objevíme. Vymačka. Hlásím, že si ublíží nějací podívění. Tu kocur, upřesni pozici podivína, jih nebo jihozápad nebo jihovýchod. Tady mačka. Pozice podivína je na jihu. Výborně, pokračuj ve sledování oblastí. Děkuji, konec. My teď opatrně se budeme podívat, co to je za člověka. Vysílat nebudeme, aby ho náhodou neslyšeli naši spojku. A zkusíme od něho vyzískat ty sirky. Je to takový prudký, já si chvíli vypnu kameru, aby se mi nerozbila a hned budu dole. Zdravím, dobrý muži. Kouří se z vás, vidím. Nemáte náhodou sirky? No, to je velké podiví, no. Je to možný, on tady nechal ten batoh. Přesto nekouří. Tohle on tam má vařit, že normálně mu vaří. No, to... Dobrý, no, tak dobrý vařič. To se nám může hodit.
Takže si nakrájeme cibuli, vůbec se s tím nebudeme mazat, protože na to nemáme moc času. Za chvilku bude tma. Cibule je po lesích dost, takže s tím moc šetřit nemusíme. Když nám nějaká upadne, jak se nic nestane. On se vlastně ani nezajímal, co má v tom batohu. No tam tady nic nebylo kromě hřiče a zapalovače. Ale jako pán Bůh zaplať za to. Protože zase je to schválně do města. Viděli jste nikde ani noha. Problém. Bez toho oleje by se to hrozně připíkalo. Plynem je potřeba šetřit, no. My si tady můžeme udělat oheň, ale pokud někdo je závislý na plynu, tak je to trošku blbý, no. Jak tady trošku táhne. Takže už je to opražený, takže tam jenom lupneme ty fazole. Jako pro 3 lidi jídlo bohatě, víc nás nezůstalo. Už to vlastně jenom promícháme, prohřejeme. A luxusní jídlo je hotové. Tak zatímco kluci baští, tak já mám pro ně takový malý překvapení. Já jsem si něčeho všimnul, když jsme šli sem, tak proto zajdu. Ono totiž pro zpestření chutí, jo. Ono to teda není úplně košer, ale tady často se pohybují cyklisti takovou rychlostí, že si často, doufám, že nespadnou, dostávají do nějakých nehod. My se pokusíme najít. Ono už vlastně sanitka žádná nejezdí, takže většinou ho někdo odtáhne z cesty, ale cestou jsem si všimnul helmy na silnici a viděl jsem, že je mírně krvavá, takže bychom připravili takový překvapení pro kluky, takovou svačinku nakonec. Jo, ona je od krve, jo, něco tam je. No, tak to je bezva. No vlastně ty fazole jsou výživný, jo? Ale pokud se vám podaří získat mozek cyklisty, tohle musí vezmeme, to se může na něco hodit, který vlastně je vysportovaný, je tam spousta bílkovin. Takže my si to dáme jako takový malý zákuseček, ale to jenom mezi náma. Takže pokud se vám video líbilo, tak ho olajkujte, případně sdílejte a děkuji za odběr. Tímto video končí, o tom mozku začíná.